Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem, jak už jistě všichni z našeho programu víte, studia Beta Svobodného rádia, je pan doktor Josef Skála. Josefe, vítej a přeji ti dobrý večer. Děkuji moc za pozvání, srdečně zdravím tebe i všechny posluchače Svobodného rádia. Prvním naším tématem je založení iniciativy Kudy z nudy. A ne, už... Kudy z krize. Pardon. Vidíš, ty jsi se kouzelně přeřekl, to je hezký. Ale to se mi stávalo, už včera jsem zahlásil, že nesouhlasím s tou s demonstrací chcípl pes a já jsem řekl hlídací pes, jo. Protože to je, jak to má člověk zafixovaný, že jo. No, takže kudy z krize. Popovídej o tom, proč jste to založili a hlavně kdo to založil, jaké jsou cíle této iniciativy a koho budete oslovovat a proč. Děkuji moc za tuhle příležitost. Já, Vladimíre, abychom na to potom nezapomněli, přeci jenom ještě předsunu, když se neurazíš, jednu informaci akutnější časově. Ano. A sice o zítřejší akci u příležitosti 82. výročí 17. listopadu 1939 ano. A 32. výročí událostí listopadu 89, kterou pořádáme mimo jiné s lidmi též aktivně zapojenými do vlasteneckého sdružení Kudy z krize, jako Jelenka Procházková a další. V půl páté se sejdeme na Palachově náměstí v Praze. Oni to zorganizovali jako lampionový průvod přes most pod heslem, že si posvítíme na jaksi věci, které je třeba obnažit a podrobit kritice. A v 17 hodin se uskuteční na druhé straně mostu, na Klárově, takový meeting, kde budou vystupovat Ivan David, Lenka Procházková, Karel Janko, moje maličkost, zřejmě ještě jeden, dva řečníci, kdy se chceme velmi kriticky vyjádřit k některým věcem a zároveň k tomu, jak spojit síly na vlasteneckém základě. Organizátorem je skvělé hnutí Ne základnám, takže jim děkuji za to, že to zase všecko připravili technicky, zajistili a tak dále. Předpokládám, že Eva Novotná bude i ten meeting dirigovat, jak to bývá zvykem. Takže všechny srdečně zvu, přijďte nás podpořit. A teď k tvé otázce. Tak ještě jednou, abychom to zopakovali, repetitio alma mater. Je to tedy zítra 17. v půl páté na Palachově náměstí. Palacha, to znamená v podstatě tam, kde je Rudolfinum a filozofická fakulta. V půl páté odtamtud vyrážíme z Lampiony přes most na Klárov, abychom tam v 17 hodin absolvovali meeting u příležitosti obou výročí. Tak. Vlastenecký meeting alternativních sil. Takže tolik k té zítřejší akci. Ještě jedna poznámka, jestli dovolíš. Já jsem, Josefe, velice rád a velice jste mě potěšili. Poděkuji mým jménem a celého Svobodného rádia všem, kdo tam budou vystupovat, protože většinou jsou to naši hosté, že jste spojili obě dvě ta výročí, protože jak jsem sledoval dneska tisk, tak se všude psalo o 17. listopadu 89, ale o tom původním datu, o tom původním důvodu Mezinárodního dne studentstva 17. listopadu 39 se nepíše ani řádek. Takže jsem velice rád, že jste to spojili a že se to připomene taky. To máš svatou pravdu, to je naše svatá povinnost to takto vidět. Mimochodem ten Mezinárodní den studentstva, to ty to dobře víš a já to připomenu pro možná hlavně mladší generaci našich posluchačů, je jediný mezinárodní den, který čerpá, řekl bych, z dění v naší zemi. Ano. Tedy s českými, či chcete-li československými kořeny. A stalo se tak už v roce 1942 zásluhou, byl vyhlášen zásluhou iniciativy československých studentů žijících tehdy ve Velké Británii. A ten podstatný rozdíl mezi oběma výročími, oběma událostmi je ten, že v roce 39
se skutečně vraždilo a odváželi se lidé do koncentračních táborů a tak dále. Rovnou na Kobylisi. Zavřeli české vysoké školy všechny, ano. Až do konce války. Zatímco v roce 89 se pouze vytvořil naprosto, nebo vyprovokoval naprosto hanebný špinavý trik o mrtvém studentu Martinu Šmídovi, kterého simuloval nižší důstojník tehdejší tajné služby. Takže ten rozdíl je patrný už z aranžma prostě toho, co se odehrálo v onen den v roce 39 a v roce 89. A ještě jednu maličkost. Onoho potom datu 17. listopadu 39 nejenom, že byly zavřeny vysoké školy a posílání lidé do koncentráku, ale někteří, a to i studenti, byli rovnou odváženi do Kobylis a stříleni. Ano, na tucet studentů bylo popraveno. Přesně prostě tak. Už ten den, ano, je to tak. Tak a já teď nyní přejdu k tvé otázce, pokud jde o naše vlastenecké sdružení Kudy z krize. Snad to nevyzní sebestředně, když řeknu, že ten nápad se narodil v mojí hlavě spolu a hned na to i podpořen s doktorem Petrem Hamplem. Stalo se tak za docela pozoruhodných okolností. My jsme oba dostali slovo v červnu loňského roku na takovém pietním a zároveň jaksi aktualizujícím mítinku k výročí popravy 27 českých pánů. Mm. Ten meeting se konal v ono datum, tedy počátkem třetí dekády června na Staroměstském náměstí, vlastně téměř na tom samém místě, kde docházelo k té masové popravě. A tam jsme oba hovořili k věcem aktuálním dnes. Mě tak napadlo, že říkám, jsme si ještě vykali s Petrem. On mě teda říká, kdy budete šéfem strany. Já jsem mu říkal, to se asi nestane. A já mu říkám, pojďme my dva spojit síly jako lidé, trošku jinde i generačně, ale hlavně jeden z nás je marxista, druhý není marxista. Někdo by řekl, že je svým způsobem i konzervativní, neskuli snad pravicový, byť to si myslím, že o Petrovi ani nesedí. A pojďme, staneme se svorníkem nějaké iniciativy, která začne formulovat alternativní východiska z nynější krize. Petrovi se to zalíbilo, já jsem to tam řekl do mikrofonu rovnou, když mi to slíbil, a od té doby jsme přemýšleli, jak to postavit. Velmi dlouho jsme uvažovali o názvu. To byl pro nás poměrně nelehký úkol. Mirek Suchopár, kterého dobře znáš, přišel s dobrým nápadem, zkrátka SOS. Ale když jsme měli jaksi vsunout pod ta písmena příslušná slova, tak to vyznívalo tak nějak trošku archaicky. Jo. Združení pro obnovu suverenity. Bylo to trošku dlouhé, kostrbaté, byť významově dobré. Až nakonec nás osvítil Duch Svatý. Vymysleli jsme Kudy z krize, což je krátké, úderné a myslím si, že to vyjadřuje jádro věci. Tak a podařilo se nám oslovit skutečné osobnosti naší alternativní scény. Profesora Honzu Kellera, spisovatelku Lenku Procházkovou, národohospodáře Jaroslava Jardu Šulce, docenta Radima Valenčíka, který u tebe bude, jak jsem pochopil, za týden znovu. Ano. Včera jsem u něj seděl, když jsem mu volal zrovna. Docenta Martina Konvičku, profesora Ivo Budila, na koho jsem zapomněl. Určitě jsem na někoho zapomněl. A teď s námi ještě spolupracují další, jako je paní doktorka Marie Neudorflová, paní profesorka Stanislava Kučerová a můžu jmenovat prostě další. Tak a je to zapsaný spolek, teď to právě registrujeme, říkáme dnešním modním jazykem, že to bude jakýsi myšlenkový tank, který ovšem nechce být nějakou elitářskou institucí, ale je otevřený v spolupráci s každým, kdo z vlasteneckých pozic nad hlavami politických partají a hnutí a tak dále se neuzavíráme vůči nikomu, naopak stojíme o spolupráci hodně doširoka s tím, že nikomu neříkáme, že kvůli tomu, že bude s námi spolupracovat, by měl odejít z nějaké strany či hnutí, ve které je zvyklý pracovat. To si myslím, že by bylo hrozně hloupé. My se neprofilujeme jako volební subjekt,
Co se z toho stane časem, to nikdo neví. Já nevylučuji, že pokud by ta vážná krize obou levicových stran, které vypadly z parlamentu, nebyla překonána a pokud by se dál na politické scéně věci vyvíjely tak nepříznivým směrem jako teď, já nevylučuji, že toto se může stát jednou zárodkem nějakého i nového politického subjektu, ale v tuto chvíli rozhodně takto předbíhat prostě nehodlám. Naší ambicí je, takhle máme už webovou stránku www.kudyskrize.cz, nabízím každému, ať tam nahlédne, tam velmi přehledně se o nás dočte, prostě to základní. Tam vysvětlujeme v tom manifestu, vysvětlujeme, o co nám jde, nechci to tady celé předčítat. My prostě vycházíme z toho, že naše země je skutečně vystavena vysloveným krizovým otřesům, které mohou být ještě mnohem vážnější, a pokud se nebudou ty věci řešit stále, dokud ještě stále trošku času, tak hrozí přerůst v takové bumerangy nebo prostě změny, jejíž náprava by byla značně obtížná, pokud vůbec možná. My jsme skutečně na mimořádně závažné křižovatce. A ten manifest to vysvětluje, a my říkáme, že jsme spojili síly prostě napříč světonázory, napříč vědeckými obory, ale i napříč, řekněme, praktickými sférami. My jsme záměrně to vstupní video pětiminutové natočili před 90 metrovou lodí v děčínských loděnicích, které patří dalšímu členu zakladajícímu, a sice inženýru Honzovi Skalickému, který je velkým expertem na dopravní tepny a tak dále, a který je autorem skvělého pojmu neudržitelný nerozvoj. Ten velmi synteticky vyjadřuje to, co se s touto zemí děje už 20-30 let. A to přitom Honza je člověk, který za ODS působil ve zastupitelstvu, stál dokonce i v radě Prahy 5 a tak dále. Čili pro ilustraci toho, jak do široka to vlastenecké síly chceme sjednocovat. Tak a naší ambicí je vyvolávat veřejnou diskuzi k otázkám zásadní povahy, které ten takzvaný mainstream a ty takzvané elity buď cenzurují úplně, nebo je podávají velmi zkresleným, zmrzačeným způsobem. My chceme obnažovat jejich pravý smysl, obnažovat jejich příčiny, kořeny, viníky a přicházet s náměty, jak bych, konstruktivními náměty, jak tyto otázky řešit v zájmu České republiky a, jak se někdy říká, dolních 10 milionů. Byť někteří mi tento pojem vymlouvají, že ho nemám používat, že to je zbytečně urážka lidí, kteří se živí prací a tak dále. A já s tím v podstatě souhlasím. Tak a půjdeme po tématech, která jsou skutečně bolavá, a dovolím si jenom krátce ještě se zmínit o první naší společné iniciativě, a to je reakce na to šílené domino, rozpoutané nebo spuštěné ve chvíli, kdy společnost Bohemia Energy oznámila, že není to dodržet svoje závazky, a nastala řetězová reakce, která se velmi, velmi negativně podepsala na statisících českých domácností a některé z nich vysloveně existenčně ohrožuje. A my jsme přizvali okamžitě ke spolupráci Ivana Noveského, takto prvního náměstka Alenky Vitáskové v době, kdy ona byla předsedkyní energetického regulačního úřadu. A v součinnosti i s Ivanem jsme zpracovali otevřený dopis předsedovi vlády a předsedům všech politických stran, kde se vyjadřujeme k tomu prostě, co je třeba zásadně změnit. Já, když dovolíš, uvedu aspoň pět bodů, které jsou samozřejmě rozvedeny na té naší webové stránce. První krok, který žádáme, je, že energetický regulační úřad vydá ihned vyhlášku, která uloží dodavatelům poslední instance převzít zákazníky z krachovalých obchodníků za takových podmínek, jaké jim tito obchodníci poskytovali v minulosti, jaké jim slíbili. Případnou vzniklou ztrátu, vzniklou tedy rozdíl mezi platnými smlouvami a skutečnými náklady dodavatelů poslední instance, budou tito dodavatelé vymáhat po obchodních, případně dalších subjektech. Druhý krok, přejít okamžitě k prodeji elektřiny
v České republice za regulované ceny a nikoli přeprodávat elektřinu přes zahraniční burzy. Na zahraničních burzách může být obchodována pouze přebytečná část elektřiny, vyrobené českými elektrárnami, tak jak to funguje v některých normálních evropských státech. Za třetí, ponechat v novele energetického zákona licenci na obchod s elektřinou a na obchod s plynem pouze těm subjektům, které mají vlastní zdroje těchto energií, jako je ČES, Moravské naftové doly a podobně. Čtvrtý krok, vystoupit ze spekulativního mezinárodního systému překupování povolenek, těch emisních, a řešit situaci životního prostředí v naší zemi dle českých zákonů a standardních kontrol emisí. A za páté, normalizovat obchodní vztahy s Ruskem a vrátit se k dlouhodobým kontraktům s pevnými cenami. Pro informaci posluchačů, kteří to možná tolik nesledují, u nás ta spekulace došla tak daleko, že dodavatelů elektřiny je asi 451 a dodavatelů plynu 295. Zdrtivá většina z nich vůbec nedisponuje vlastními zdroji ani elektřiny, ani plynu. Jsou to v podstatě obchodníci s teplou vodou, kteří spekulují a jakmile dojde k takovému zhupu jako následkem šílené politiky Evropské unie, tak najednou nemají nic a v podstatě hodí na pospas svoje zákazníky, svoje klienty. Čili toto je náš první krok a takto chceme se vrhnout do dalších témat typu potravinové nesoběstačnosti a tedy velmi ohrožené bezpečnosti v této klíčové sféře, neřešení bytové otázky prostě a dalších palčivých problémů naší země. Mluvím dlouho, omlouvám se, ale aspoň na úvod jsem chtěl malinko popsat to, oč k nám běží v tomto hnutí. Budeme spojovat osobnosti, vědátory, manažery a podobně v jakémsi tom myšlenkovém tanku a zároveň spolupracovat s lokálními fankluby, jak říkáme, ale samozřejmě i s individuálními zájemci o spolupráci. Teď jsme s Petrem Hamplem začali objíždět republiku. Koncem minulého týdne v pátek jsme byli, ve čtvrtek jsme byli až v Jeseníku, v Lázních Lipová, tuto sobotu jsme v Plzni a v jedné lokalitě až na státní hranici skoro, pak jedeme do Otrokovic, do Kladna a tak dále. Všude jsou iniciativní skupiny, které mají zájem s námi spolupracovat. Jsem přesvědčen, že se podaří vytvořit jakousi celorepublikovou infrastrukturu vlastenců, ochotných se zapojit do práce a boje za klíčové priority, které budou teď za vlády právě nastupující, ohroženy ještě víc než doposud. Já bych to měl jenom dvě malé poznámky. Jinak děkuju za to v podstatě za ten výklad důvodu vzniku a cílu. Za prvé pro naše posluchače zmiňovaný Jan Skalický je jiný člověk, je to loďař, není to člověk Jan Skalický, bezpečnostní expert, který bude zítra u mě hostem, takže se jedná o dva různé lidi, takže prosím nezaměňovat je. To je jedna věc, velmi důležitá. A druhá věc, Josefe, například po příkladu Viktora Orbána nestálo by za to navrhnout té odstupující i nastupující vládě, protože teďka je takové bezvládí, zastropovat cenu, maximální cenu elektřiny, elektrické energie. Viktor Orbán to udělal a přesně v intencích toho, co jste tam uváděli, nebo co si uváděl tady u nás, tak on si udělal dlouhodobou smlouvu s dodávkami přímo z Gazpromu, to znamená nikoli přes nějaké překupníky, ale přímé dodávky za velice výhodné ceny plynu. Takže Maďarům zaprvé nehrozí to šílenství, kteří tady jsem četl od jednoho našeho posluchače, že měl u Bohemia Energy zálohy 3200 a u té poslední instance mu přišla záloha 17 000. A to byla posluchačka, která má nízký důchod, jo? Takže tato cena přesahuje o 6 000 důchod.
tak jestli by nestálo za to žádat na těch vládách, teď už je jedno jaká, zastropování maximální ceny za elektrickou energii. Vladimíre, určitě, my používáme pojmu přísně regulované, což je totéž, ale máš pravdu, že možná i ten pojem je třeba užít v další gradaci těch našich iniciativ na dané téma. Souhlasím s tebou, ano. Tak to byly jenom dvě poznámky a teďka se zeptám na tu další věc. Jmenoval si tam spoustu skvělých lidí, samozřejmě my jako Svobodné rádio tomuto hnutí budeme dávat, ať už v tvé osobě nebo v osobě ostatních těch, řekl bych, otců a matek zakladatelů, protože tam je i matka, že jo? Ano, ano. Tak nebo matky, paní Neudorflová, paní Kučerová, skvělé ženy. A jak byste chtěli, čím, kromě těch, jak si říkal, diskuzí, ježdění po republice a webu, jak byste chtěli oslovit širší vrstvy obyvatel? To je totiž největší problém. Jak to dostat mezi lidi? Protože pochybuju, Josefe, že vás pustí do České televize nebo do jakékoliv celoplošné televize nebo do celoplošného rozhlasu. Vladimíre, máš naprostou pravdu. My tam máme utrum, jak tato iniciativa samotná a priori, tak pochopitelně každý z nás jako fyzická osoba. Je notoricky známo, že lidé jako je Honza Keller nebo Lenka Procházková, byť by mnohonásobně svým intelektem převyšovali průměrné diskutéry u Václava Moravce a ve Událostech a komentářích a podobně, no tak mají prostě utrum. A logicky, že ani nás tam nikam zvát jako nebudou. Budeme závislí na alternativních médiích, jako je tvoje rozhlasová stanice, jako jsou Parlamentní listy, jako je Nová republika, jako je Zvědavec, prostě jako je celá ta infrastruktura, řekl bych, odporu proti dezinformaci. A my se budeme zviditelňovat i tím, že hodláme opravdu konfrontovat státní moc analýzami a koncepcemi zpracovanými na tak solidní úrovni a podepsanými, řekl bych, osobnostmi, jejíž autoritu lze těžko nějak zpochybnit, aby tu státní moc nutilo nějakým způsobem reagovat. Ona to asi někdy neudělá. No dobře, tak to budeme zviditelňovat víc a víc. Bude to samozřejmě tvrdý boj, ale nic jiného nám nezbývá. No, bohužel tak jsou ty karty rozdány a než se posune poměr sil v zemi, tak já si naopak myslím, že teď to bude s tou veřejnoprávní televizí a rozhlasem ještě horší, než to bylo doposud. Rád bych se mýlil. Já bych řekl, že se nemýlíš. Já se to myslím taky. Další věc, která by mě zajímala, co se týče této iniciativy, jak široce se hodláte rozkročit. To znamená, že předpokládám, že tam budou záležitosti ekonomické, budou tam záležitosti geopolitické, budou tam záležitosti legislativní, budou tam záležitosti mediální. Máte také v úmyslu tam pozvat některého odborníka, vojenského analytika, třeba Martina Kollera? Říkám to záměrně proto, že teď se nám tady snaží některé politické strany aktivovat čtvrtý článek z Washingtonské smlouvy z NATO, to znamená pomoc napadenému státu, teď nám na mysli ono Bělorusko a problém s migranty. Neuvažujete také o tom, že by se tam, a tím pádem hrozí tady opět eskalace napětí mezi Spojenými státy, NATO, Evropskou unii a Ruskou federací. Notabene, když Američané teď provokativně vplouvají do Černého moře v podstatě s velkým loďstvem, tak se ptám, jestli uvažujete i o takovémto rozkročení se témat. Určitě, Vladimíre, my se teď tak nějak dáváme dohromady, konzolidujeme a začínáme zpracovávat jakýsi tematický plán. Pokud je o vojensko-politické a vojensko-technické
odborníky, tak jsme v těsném spojení s Jardou Števcem, s Martinem Kolerem, s Markem Obertelem, s Ivanem Kratochvílem i s dalšími prostě. Počítáme s tím, že budeme dělat i tematické akce typu seminářů a tak dále, které chceme natáčet pochopitelně na kameru a potom je šířit i mezi zájemci, kteří se nebudou moci fyzicky zúčastnit těch setkání. A máš pravdu, že to je téma mimořádně akutní, protože ty poslední analýzy, které třeba Jarda Štefec zveřejnil, tak on má opravdu pádné důvody se domnívat, že hrozí velký válečný konflikt. Ano, že to není jenom nějaké... Reálný, ale reálný. Já jsem hovořil, Jarda Štefec byl u nás, myslím, že před minulý týden. Já jsem hovořil soukromně s Martinem Kolerem, který začátkem prosince opět u nás vystoupí právě na toto téma. A shodli jsme se na tom s oběma pány, že tento problém je opravdu teď velice, ale velice závažný. Souhlasím. Bude to možná téma, kterému se bude muset věnovat ještě dřív než třeba té potravinové soběstačnosti, které je taky velice akutní. Ano. Ale máš pravdu, že tady hrozí dokonce víc než nedostatek potravin někde a tak dále. Čili dobře, jestli mě i takto bych inspiroval, spojím se s Jardou, spojím se s Martinem a zkusíme vymyslet, i s Markem Obertelem a dalšími zkusíme vymyslet, jak na to, jak postavit tu iniciativu teď, co možná úderně, aby... Ano, přesně tak. Tak to prostě, to nesmí být dlouhé dokumenty. Jinak my máme ambici přicházet opravdu i s jako velmi propracovanými dokumenty. Jo, díky tomu, že tam máme vědátory, významně dokonce tam je vědecká rada, které předsedá Honza Keller, a jsou v ní, záměry jsme tam dali pouze profesory a docenty, aby bylo zřejmé, že to není nějaký amatérský podnik. Takže máme ambici přicházet, jak říkám, i s mnohem propracovanějšími, hlubšími materiály, ale to teď v tuto chvíli samozřejmě není reálné hned s tím přijít, to si vyžádá nějaký čas. A máš pravdu, že například k otázce napětí hrozícího přerůst v horký konflikt a ohrožení České republiky velmi nemoudrou politikou těch, kdo jak si řídí naši neexistující diplomaci, až to není česká diplomacie, to je pouhé opisování a naslouchání diktátu zvenčí, takže je třeba prostě s tím přijít velmi brzy. Máš svatou pravdu. Takže ano, počítáme s tím. Tak já bych od tohoto tématu zatím odkročil, my se potom průběžně při dalších pořadech, který tady budeme mít, se k tomu budeme vracet průběžně, vždycky k nějaké té akce a tak dále. A teďka bych se chtěl dostat k tématu, které jsme posluchačům už slibovali. A to je vrátit se trochu do té historie a podívat se na člověka, který byl předchůdcem Gorbačova, podívat se na člověka, který málem přivedl spolu s Johnem Fitzgeraldem Kennedym svět opravdu na pomezí jaderné války, tam se jednalo o vteřiny, a to je Nikita Sergejevič Chruščov. My jsme to slibovali posluchačům, já toho využívám teď. Mohl by si popovídat o tomto člověku, kterého já považuji spolu s Gorbačovem za jednoho, řekl bych, ze škůdců té myšlenky Lenina a Stalina na bezstřídní společnost. Máš bohužel pravdu, že Nikita Sergejevič Chruščov napáchal obrovské škody. U něj se spojovalo několik parametrů a pohnutek, jejíž kombinace byla opravdu velmi ničivá. On byl velmi, velmi málo vzdělaný. On dokonce neovládal ani gramatiku, takže nikdy mu nedovolovali, nebo sám to měl tak zařízeno, že nesvěřoval papíru žádné texty. A pokud něco chtěl, něčeho být autorem, tak to diktoval, protože ti, co to zapisovali, prostě gramatiku ovládali. Oproti svému předchůdci, tedy Josifu Vissarionovičovi Stalinovi, to byl skutečně propad
o několik řádů níž. On nikdy nic pořádně nevyštudoval, nikdy nic pořádně si neosvojil. Celý život, co si jako nějak organizoval a kam si se cpal. A důvod, proč se stal nástupcem fakticky Stalinovým, byl velmi bizarní a pro řadu posluchačů asi i překvapivý. Na sklonku Stalinova života se připravovala zásadní změna, která by veškerou řízení ekonomiky, zahraniční politiky, prostě věcných, řekl bych, sfér života společnosti soustředila ještě víc v rukou vlády a jí podřízených státních institucí. A Komunistická strana Sovětského svazu si měla ponechat výlučně to, co politické straně přísluší. To znamená programovou, řekl bych, ideovou a programovou činnost, to politickým partajím samozřejmě patří, přípravu vlastních kádrů, vlastních lidí, tak, aby byli z toho, až se ujmou někde nějaké odpovědné práce ve státní či hospodářské sféře, aby byli na úrovni prostě úkolů, které před nimi budou stát. Když se tohle dozvěděla parta lidí, jejímž svého druhu lídrem byl Chruščov, tak pochopili, že to je pro ně obrovská hrozba. Oni by byli odstaveni na kolej, která by zdaleka nebyla rozhodující. Takže ty poslední dny a týdny před Stalinovou smrtí a v souvislosti s ní jsou spojeny s celou řadou záhad a otazníků a takových, nevím, jak to ještě nazvat. Já nechci šířit nějaké konspirační teorie, ale motiv zbavit se toho člověka nějak byl velmi silný v tu chvíli, protože tam už koloval návrh na nového předsedu vlády, což měl být Panteleimon Ponomarenko, běloruský komunistický funkcionář, který za války byl šéfem běloruské strany, byl šéfem jaksi toho štábu partizánského hnutí v Bělorusku. Po válce se stal tajemníkem ústředního výboru pro klíčové úseky a tak dále. Stalin si ho tam vybral. To všechno ten Chruščov prostě zbořil a nastolil systém, který je omylem u nás, ano, možná někdy i schválně připisován Stalinovi. Například velkou nivelizaci ve mzdách a příjmech, zákaz záhumenků, postátnění kde čeho, prostě úplně zbytečné. Možná budu šokovat posluchače, když uvedu, a to mohu doložit, že do roku 53-54 nejen většina oděvů, obuvy a prostě zboží tohoto typu byla jaksi na prodej nebo k dostání nikoli u státních institucí, ale u družstevních, či fakticky, oni tomu říkali artel, ale to byla fakticky živnost, když to převedeme do našich podmínek. Ale dokonce i většina potravin se k lidem dostávala touto cestou, když to stát si v podobě jaksi klíčových svých podniků držel kontrolu nad technickým rozvojem, nad jaksi dynamickými průlomy v klíčových sférách inovací a tak dále a tak dále. Tohle všechno ten Chruščov prostě zrušil. Ti takzvaní destalinizátoři, antistalinisté dodnes lžou, jako když tiskne a připisují tyto věci prostě době před Chruščovem. Ne, není to pravda. A já mimochodem, já odbočím krátce, nedávno vyšla v Rusku naprosto špičková práce, já teď dávám dohromady tým, který by dokázal přeložit, 3 ruských ekonomů, která se jmenuje Krystal růstu a má podtitul o sovětském ekonomickém zázraku, nebo tak něco na ten způsob. To není nějaké emocionální povídání, to je brilantně věcně vyfutrovaný pojednání o tom, jak se Sovětský svaz stal, jak říkal Churchill, z té země s dřevěným rádlem atomovou velmocí během několika málo desítek let. Průměrný tempo růstu sovětské ekonomiky od roku 29 do roku 55 činilo 13,8%. S výjimkou tedy 4 let velké vlastenecké války, logicky.
ta knížka popisuje velice pregnantně, jak se jak si plánoval ten rozvoj, kdo do toho byl zapojen, jaké odborníky ze světa dokázali získat prostě pro, řekl bych, přechod k velice dynamické a modernizační strategii. Kdyby bylo víc času, tady o tom můžu vyprávět. Někdy si o té knížce možná třeba popovídáme zvlášť. Já teď říkám, pracuji na tom, aby se objevila i v češtině. No pokud je o Chruščova samotného, abych nezdržoval dlouhými těmito detaily, on se zachoval mimořádně hloupě a zřejmě záměrně vůči svému předchůdci svým známým projevem na 20. sjezdu KSS 25. února roku 1956, kdy ho jaksi zhovadil v podstatě. On o něm vykládal věci tak absurdní a šílené, že samozřejmě to byla lež, jo? Až po takové blbosti, jako že řídil válku podle globusu, že když Hitler napadl Sovětský svaz, tak že ztratil hlavu, že běhal napřed chaoticky po Kremlu asi 3 hodiny a pak se uchýlil na svůj dáču a tam se opíjel asi 10 dní, a že pak pro něj museli přijet. Nic z toho není pravda, on byl v kanceláři 20 hodin denně prostě v první dech války. To je doloženo autentickými dokumenty. To strašlivě ublížilo socialismu, ublížilo to našemu hnutí, protože ten projev byl jako takzvaně tajný, jenomže samozřejmě, že ho pronesli a Poláci ho zmocnili, pak ho dali Izraelcům, ty ho dali Američanům. No a lídři komunistických stran, včetně těch na západě, jako ve Francii, v Itálii a podobně, byli vedeni k tomu, aby doma uváděli, že žádný takový projev nebyl. A pak je ta chruščovská parta uvedla do neuvěřitelně hloupé situace tím, že se ten projev objevil, byl čten Svobodnou Evropou a dalšími prostě médií tohoto typu a oni byli za lháře a lupáky. Mao Tse-tung tenkrát a čínské vedení se postavilo zásadně proti, řekl, na to my nikdy nepůjdeme. Tam se zrodil i konflikt mezi Moskou a Pekingem, který neuvěřitelně poškodil socialismus, poškodil naše hnutí a spousta další věcí tohoto typu. Nenáhodou krátce po tom projevu v roce 56 došlo ke dvěma velmi bouřlivým událostem v Polsku a v Maďarsku. V Polsku naštěstí to nebylo provázeno stovkami mrtvých, v Maďarsku prostě ano. Začal proces, který oslaboval naše hnutí, oslaboval socialismus. Chruščov byl nakonec odvolán až v roce 1964. Poté, co stačil napáchat ještě spoustu dalších škod. Uvedu jeden příklad. To Stalinovo vedení rozvíjelo velmi systematicky a úspěšně zemědělství na jaksi úrodných půdách, kde už existovala jakási taká infrastruktura. Chruščov se rozhodl, že bude dobývat celinu. To znamená, že vyhnal v podstatě miliony lidí do neosídlených, vzdálených oblastí Kazachstánu a jinde, kde bylo třeba za velké náklady jaksi budovat teprve infrastrukturu. No a nakonec celý přínos této dobrodružné akce byl vlastně mínusový, protože po 1-3 letech, kdy ještě jakž takž to vyneslo nějakou úrodu, tak se ukázalo, že samozřejmě to nepromyšlené. A byl z toho jeden velký mínus. Tam začala, se zrodila i potřeba dovážet obilí ze zahraničí, což Rusko a Sovětský svaz nikdy předtím dělat nemuseli. A tak dále, a tak dále. A máš pravdu, že to došlo i do takových frapantních situací, jako ten dobrodružný kousek prostě směrem ke Kubě, kdy tam přistály tedy jaderné zbraně. Nakonec to bylo na hraně války. Chruščov nakonec je stáhnul zpátky a dokonce ani nezveřejnil fakt, že to bylo učiněno výměnou za stažení amerických jaderných raket z Turecka. Takže zůstal on a tím pádem celý Sovětský svaz a jeho spojenci v roli v podstatě hlupáků a tak dále. Jenom dodám, že ty Spojené státy z toho Turecka ty jaderné zbraně nikdy nestáhly tehdy. No, tak, navíc ještě to byl do jisté míry podvod a tak dále. Čili o Chruščově bychom si mohli povídat dlouho. Ono to mělo
i kořeny docela osobní povahy. On byl trockista jako mladý chlap, pak to jako zatloukal. Zvlášť obludná jeho role v těch represích, protože on se tvářil jako ten, kdo se zasloužil o to, že tak si represe už nebudou a že propustí lidi, kteří byli v těch pracovních táborech někde na Sibiři. Tak zaprvé s tím začal Beri a nikoli on. Za druhé, on sám měl ruce od krve až po lokty. V době, kdy na sklonku 30. let Stalin, Molotov a další přišli s návrhem nového volebního zákona, který by umožňoval alternativní kandidáty a byl by velmi moderní volební zákon, tak lidé jako Chruščov propadli v šílené panice, protože jim došlo, že by se velmi pravděpodobně nedostali ani do nejvyššího sovětu. Protože by proti jim kandidoval nějaký skvělý dělník nebo vynikající vědec, nebo já nevím, někdo tohoto typu, tak by lidé zřejmě zvolili tyto kandidáty a nikoli Nikitu Chruščova. A vytvořili situaci, že vlastně zemi hrozí kontrarevoluce, že všude jsou ozbrojení nějací nepřátelé a vynutili si vlnu masových represí, včetně tedy poprav. Stalin s Molotovem ustoupili až v poslední chvíli a vlastně ten zákon nebyl přijat, když zjistili, že v ústředním výboru strany lidé jako Chruščov mají většinu z ryze osobních důvodů a že by mohli prostě padnout a celé by to skončilo špatně. No a jiní posílali do toho Kremlu seznamy kontrarevolucionářů určených k popravě, ale Chruščov ten šel dál. Ten dokonce si vymohl, že dostal jakýsi anonymní, řekl bych, kvótu lidí, které on sám mohl vybrat a určit je prostě k fyzické likvidaci. Takže když on potom v roce 56 a později se tvářil jako velký bojovník za lidská práva, rehabilitace a podobně, byl to jeden velký trapas. Byl to lež. Byla to velká lež a alibistický fígl. Z celého toho vane taková těžké farizejství, nízké pohnutky a tak dále, bohužel. On taky byl politrukem, politickým komisařem ve Stalingradu a pokud jsem četl dobře, tak z jeho pera nebo z jeho hlavy vyšel ten rozkaz, nebo jak bych to řekl, že ty jednotky NKVD, kteří tam byli, takže musí všechny vojáky, kteří budou ustupovat, utíkat, střílet. Taky nakonec musel být teda vyměněn, protože tam potřebovali někoho, kdo by ne represe, ale kdo by zvýšil to bojové nadšení těch vojáků v tom Stalingradu. To je jedna věc. Druhá věc, po válce se dává Chruščovovi za vinu, že to byl on, že zlikvidoval válečné námořnictvo Sovětského svazu a v podstatě za cara bylo ruské námořnictvo jedno z největších a tady teďka udělal v podstatě z ruského válečného námořnictva na dlouhá léta podřadnou v podstatě složku, protože on tvrdil, že nebudou potřebovat lodě, ale budou potřebovat rakety. To je pravda, to se mimochodem podepsalo i na naší zemi. Ano. Karel Kaplan, muž s rozporuplným životopisem, ještě v 60. letech významný pracovník ústředního výboru KSČ a člen nebo tajemník snad dokonce jedné z těch rehabilitačních komisí, který nakonec nějak pozbíral na mikroflaších velmi cenné dokumenty a Husák mu dovolil nějak prostě odcestovat na západ a tam potom psal prostě divné knížky, často velmi zajímavé, byť tendenční. Tak tento Karel Kaplan vydal před 5 lety životopis Antonína Novotného. A tam uvádí i několik, což je od něj fér, několik jaksi faktů a informací svědčících o tom, že Antonín Novotný byl člověk zdaleka ne tak špatný, jak ho potom líčili. Včetně záznamu z debaty mezi Antonínem Novotným a Nikitou Chruščovem na Prahu 60. let,
Když se Novotný dostavil do Moskvy a tam mu oznámili, že ty obrovské zakázky na výrobu konvenčních zbraní, které Československo dostalo a velmi spěchalo z jejich realizací a kvůli tomu jak si přebudovávalo strukturu průmyslu a tak dále, takže vlastně už neplatí. A Antonín Novotný tam s Chruščovem vede velmi otevřenou a popravdě řečeno odvážnou polemiku, kdy mu říká, počkejte, soudru Chruščové, ale vy jste to po nás chtěli. My jsme kvůli tomu uspůsobili kdeco. Stalo nás to spoustu sil a prostředků. A vy teď oznámíte, že to vlastně nechcete. To přeci není možný, jo? No, čili Chruščov byl velký chaot. On prostě něco vjelo do hlavy a přeškrtal vše, co bylo do té doby a chtěl to jinak a bylo mu jedno, že tím vlastně vstupuje do spousty lidských osudů a do struktury ekonomiky a tak dále a tak dále. Byl to velký politický amatér, ovšem v té technice moci ve prospěch velmi nekalých cílů, tak v tom byl docela zdatný. No, tak to není poprvé ani naposled v dějinách, žel i v dějinách našeho hnutí, kdy se tohle podařilo. Věčná škoda, že ta moc tehdy padla do jeho rukou. Toho nebýt a najít se jiné, no, prosadit se jiné řešení, které by bylo pokračováním té úspěšné politiky do roku 53, tak my jsme žijeme v úplně jiném zemi a celý svět je úplně jiný, než jak se nakonec všechno vyvinulo. Je to tak, já si pamatuju, a teďka se obracím na knížku, skvělou knížku Synergie. Bůh Synergie, ano. Synergie. Stalin chtěl zúrodnit okraje pouští tím, že tam rozjel velký projekt na vysázení stromů v oblasti 5000 km dlouhej. To znamená, že by se tam zadržovala voda, ta půda by se zúrodnila a mohlo by se tam pěstovat teda něco jiného, nejenom ta bavlna, která se tam pěstovala a bylo to velmi jakoby rozmáchlý a veliký projekt. No a Chruščov potom, jak mne Stalina odpravili, protože já jsem soukromně přesvědčen, že ho odpravili, že to byla vražda, tak on nechal ty stromy, které se tam předtím řadu let vysazovaly, on je nechal vykácet a ta poušť se zase rozšířila. Máš pravdu, on byl až chorobně mstivý vůči, řekl bych, projektům a průlomům a námětům a myšlenkám, které jenom proto, že byly nějak spojeny s Josefem Stalinem. To zalesňování sovětského území po válce, prováděné velmi systematicky, včetně větrolamů a tak dále, s cílem zamezit erozi a prostě tomu na těch pláních ruských, když fouknul pořádně vítr, tak ta orná půda často prostě mizela a tak dále. To už začínalo mít naprosto přesvědčivý, řekl bych, přínos. Leckde výnosy těch plodin vzrostly za několik málo let o desítky procent. A Chruščov zrušil i tohle všechno. Prostě. To byl člověk opravdu obrovský škůdce. Tak a teďka přejdeme zase do současnosti. Máme posledních 10 minut. Josefec teď se stala předsedkyní KSČM paní Konečná. A mě naprosto šokovalo její vyjádření, že možná před volbami udělala KSČM stejnou chybu, nebo tím, že se nezachovala jako demoblok. A to, že se nespojila do jedné koalice s ČSSD, že takhle, kdyby se spojili, takže by se tam dostali. Já si neumím představit spojovat KSČM se sociální demokracií v takové úrovni, jaká je pod Hamáčkem, tedy členem Aspen institutu, který dělá všechno do poslední chvíli, doteď, to, co mu nařídí v Aspen institutu. Stejně jako Sobotka. Vzpomeňme na Sobotku, v posledních dnech tady udělal takové škody nezvratné, že tím trpíme dodnes. Jak se ty díváš na tenhle ten názor, že by se možná jako recept na restart KSČM, že by se spojovali se sociální demokracií?
Tak Kateřina jak si popírá, že by to řekla, že prý to tak nemyslela. Já jsem to ale četl. No jistě. Já to nechci nějak hodnotit. Zaznamenal jsem výrok Jiřího Paroubka, který se usmál a řekl, že si těžko dokáže představit, že by do standardní organizace KSČM někde na venkově přišel někdo s tím, že se máme spojit se sociální demokracií a tím pádem si souhlasit s tím, že budeme podporovat politiku odvozenou od směrnic Severoatlantického paktu a podobně. I Jiří Paroubek se tomu musel v podstatě vyzmát. Já osobně jsem názor úplně jiného. My máme si z jedné strany zachovat naprosto autentický vlastní čistý štít a program, které se nedají napodobit, protože máme být stranou, která je skutečně systémovou opozicí, která si o kapitalismu nedělá iluze a která vše, co dělá, organizuje a promýšlí s cílem jednou si vykročit za hranice kapitalistického systému. Samozřejmě ve chvíli, až proto budou dozrálé podmínky. Ale ne to jenom někde napsat a strčit to do šuplete a nijak se tím neřídit. My musíme mít schopnost se tím řídit už tady a teď. Tím, že budeme promítat ty skutečně alternativní pohledy na věci už do svých dnešních, řekl bych, programových tezí a požadavků vůči státní moci a vůči prostě svým politickým konkurentům. No a to za prvé. Za druhé, pochopitelně, že sociální demokracie je subjektem, byla na politické scéně a s ní se žádný veřejný dialog nevedl. Veřejný dialog ne, že bychom se podřídili jejich nějakým stereotypům. Ne. Za první republiky lidé, kteří neměli vysokou školu, někteří neměli ani maturitu jako Klement Gottwald, tak ale politicky byli nepoměrně dál než dnešní tváře komunistické strany a neustále vyvíjeli tlak zleva na sociální demokracii. Neustále vyvíjeli tlak zleva na odborářské, na ty velké odbory. KSČM toto nedělala dlouhé roky. KSČM se sociální demokracií diskutovala někde v kuloárech parlamentu, jak se tam někde případně dohodnout kolem toho či onoho přílepku k tomu či onomu zákonu. Ale veřejný dialog, který by sociální demokracii nutil se znovu a znovu zpovídat z toho, nakolik vůbec má ještě právem ten název, tedy že chce demokracii i v sociální sféře, jo, nebo v sociálním smyslu, tak to prostě KSČM žel nedělala a pokud jednou se začne být znovu stranou hodnou svého názvu, no tak toto je samozřejmě velice důležité, ale to neznamená, že má vytvářet nějaké holporty, kde ubrousej hrany obě strany a takže fakticky bychom my museli například podporovat politiku na to, což je naprosto nepřijatelné. Tak oni taky sociální demokrati ani nemohou, protože pořád je v platnosti bohumínské usnesení. Tak, ano. A na to paní Kateřina Konečná si zapomněla, protože ta jasně říká, že samozřejmě, že z komunisty nikdy. Zeptám se tě, domníváš se, já vím, že to je věštění z koule, ale domníváš se, že během těchto 4 let bez účasti ve sněmovně za prvé KSČM přežije, protože mnozí říkají, že v podstatě zanikne. A za druhé, zdali se dokáže natolik zmátořit, obrodit, aby oslovila tolik lidí, že by se tam za 4 roky dostala do sněmovny, pokud samozřejmě budou ještě volby svobodné a demokratické a nebudou zmanipulované, jako jak to vypadá, že tím korespondenčním hlasováním už budou. Tak Vojtěch Filip a jeho parta to skutečně dokázali zmršit neuvěřitelným způsobem. Připomeňme si, že když přejímal žezlo ve straně, tak jsme měli 41 poslanců, 3 senátory, 6 europoslanců a kolem 200 krajských zastupitelů. A samozřejmě spoustu starostů, místostarostů a konce primátory jsme měli a tak dále. Vojtěch Filip odevzdával stranické žezlo
s 0 poslanci, 0 senátory, jednou Kateřinou Konečnou místo 6 v Europarlamentu a 13 místo 200 krajských zastupitelů. Vrátit stranu do důstojné pozice je nadlidský úkol pro každého. Jo? Pravdou je, že ti, kdo byli zvoleni na mimořádném sjezdu, nám dodnes neřekli, v čem vlastně ta změna bude spočívat. Takže nám nezbývá, než si počkat. Já ctím, jak si jejich právo byli zvoleni, dobře, tak nemá cenu dopředu říkat to, či ono. Počkejme si, jaké programové dokumenty se objeví. Tam sice zaznívají i nápady, které soudný člověk si se mu obrací oči v sloup. Jeden z těch závazků zní, že napíší komunistický manifest 2.0. Hmm. Tak takovou ambici neměl ani Vladimír Iljič Lenin. Jo? Tak tito lidé při vší úctě o teorii nevědí téměř nic. Hmm. Je velmi zvláštní, když si dokáží stanovit takový cíl. A čím déle bude toto přešlapování trvat, tím menší je reálná šance na obnovu důstojné pozice komunistické strany, neskvůli na obnovu jejího důstojného parlamentního postavení. Takže bohužel máš pravdu, že nad tím visí jeden velký otazník. Já jsem v situaci, kdy se musím pověsit zámek na ústa do chvíle, než na stole budou ležet nějaké programové dokumenty. S tím ovšem, že mě poněkud zarazila jedna věc. Pracovníkem v středního výboru strany, který zřejmě bude ty papíry psát, se stal Jiří Dolejš, což pro mě je tedy naprosto šokující. A jestli někdo chce prosazovat zásadní změnu, nebo alespoň to deklaruje, a tím tvůrcem těch lejster, která to mají nějak demonstrovat, má být především Jiří Dolejš, tak chtě nechtě to vyvolává ve mně jaksi velké pochybnosti o tom. A nejsem zdaleka sám. Já se dočkáme? Já se, Josefe, vůbec nedivím, protože o Jiřím Dolejši se, Dolejšovi se říká, že to je v podstatě skrytý topák jeho názory, jo, který je infiltrován do KSČM. Takže když si ho pověřili tím letím, no tak udělali z kozla zahradníka. Tam dokonce, víš, to je až tak jako absurdní. My, jak jsme ve finanční tísni, tak nově zvolení místopředsedové až na jednoho ústředního výboru mají vykonávat svoji práci na bázi smlouvy o provedení práce. A ta, jak známo, je limitována hrubým měsíčním příjmem 10 000 korun a čistým 8 500. Jiří Dolejš, který je poslancem asi 20 let, a tady si snad našetřil něco, tak byl přijat za byť skromný, ale jaksi skromnou, ale přesto výplatu na bázi normální pracovní smlouvy. Čili to jsou paradoxy, které si myslím lecos předznamenávají. Tak máme 20. hodinu. My si teďka, Josefe, dáme 4 hodinky přestávku. Ano. Potom ještě tady máme jednu otázku na současné dění, teda myslím v politice. A potom už dáme, vážení přátelé, prostor vám. Vy můžete psát na SMSky už teď, na dotazy na Josefa Skálu, na telefon 731 720 756, no a o 8:45 nebo o něco později i přímo volat do vysílání na ten samý telefon. Takže, Josefe, budu se těšit ve 8:45 opět naslyšenou. Taky, ano, ve 8:45. Je po přestávce a já volám Josefa Skálu, slyšíme se? Ano, slyšíme se výborně. Ještě jednou, dobrý večer. Dobrý večer. Tak já tady mám ještě, Josefe, jednu otázku, než dáme prostor posluchačům. A to, co říkáš na to, že v současné době je tato vláda, která tady teďka očekávání, jednou z nejdéle jmenovaných vlád v historii České republiky. Protože teprve dneska jsem se večer dočetl, že ta nejmenší strana vládní, čtyřčlenná pirátská poslanecká skvadra, tak že teprve nominovala dalšího člena vlády a má to být jakýsi právník Šalamoun.
Tak co na to říkáš, na to, že mně to připadá, že se jako v současné době, kdy se rozjíždí zase ten covid, takže se té vládě do toho ani nechce. No, oni asi jsou ve velmi schizofrenní situaci. Z jedné strany byli velmi nadržení se chopit exekutivní moci, a z druhé strany jim možná začíná docházet, že je život bude konfrontovat velice tvrdými požadavky. O to víc a o to bolestněji, že byli schopni v minulých letech pronášet často až neuvěřitelně přidrzlé hraběcí rady. Hmm. Tak teď najednou se ukáže, co umí oni sami. Já osobně jsem též stoupencem názoru, že dost možná nedovládnou celé 4 roky. Někdo říká, že skončí krátce poté, co skončí české předsednictví v Evropské unii, což je, jestli se nemýlím, 2. pololetí příštího roku. Hmm. A pak, že dojde asi k novým volbám a podobně, nevím. Nicméně určitě budou strašně spěchat s těmi všemi asociálními a protinárodními nápady, protože asi budou mít mandát ze zahraničí nás stavět před hotovou věc, zahnat nás do dluhové oprátky, v podstatě vyvlastnit zemi, defraudovat další významné české majetky typu pošty, dráh, infrastrukturních některých sítí a tak dále a tak dále. No, bude to závod s časem pro ně. Já chci věřit, že v tom závodě s časem se velmi diskreditují a že se diskreditují na dlouho. Ale může to být za cenu takových změn, které napravit by bylo velmi obtížné. Nadávalo se 4 roky, včetně médií, na vládu Andreje Babiše. Na druhou stranu lidé, a aspoň nám to píší, tak za vlády Andreje Babiše se lidé měli poměrně dobře, a to i přes ty nepříjemnosti s tím covidem a s těmi protilidovými opatřeními, které s tím vůbec nesouvisely, tomu covidu nějak nepomáhali. No. Nicméně ta vláda Babišová dodržovala aspoň zdání demokracie, protože dala do vedení sněmovny a do vedení výboru, tak jak je to běžné ve všech demokratických zemích, i opozici. Tady ty koalice, ten pětikoaliční slepenec, válcuje tu opozici naprosto neurvalým způsobem, protože strana s 20 poslanci nemá právo na místopředsedu sněmovny, i když tam je místopředsedkyně sněmovny paní Richterová, které jejíž, říkám, jsou 4 poslanci ve sněmovně. Tak jak se díváš na tohleto uspořádání? To přece nemá už s demokracií nic společného. To máš svatou pravdu. Tam je otázka, takhle o tom se nemusíme navzájem přesvědčovat. Já věřím, že i drtivá většina posluchačů je stejného názoru, že to prostě válcujou hlava nehlava a jejich žvanění o demokracii jsou prázdná slova a navíc farizejská slova. Ale já se přiznám, že ne zcela chápu, proč za ty 4 roky hnutí ANO, osobně Andrej Babiš, nedokázali některé věci změnit docela zásadním způsobem. Jo, prostě oni tu moc nevyužili ve směru, kdy to bylo potřeba. Příklad. Veřejnoprávní média. Ano. Jestli veřejnoprávní média ostentativně fandila tomu demobloku, ostentativně byla velmi nepřátelská vůči Babišově vládě a všem, kdo nějakým způsobem ji podporovali, ale Andrej Babiš a jeho hnutí neudělali nic pro to, aby změnili poměry v České televizi a v Českém rozhlase. Stejně tak Andrej Babiš se dostal do politického laufu mimo jiné tvrdou a velmi vyfutrovanou zdůvodněnou kritikou privatizačních zločinů a tunelářských různých kousků české pravice. No a když byl u moci, tak v podstatě se nestalo nic, co by vedlo k adekvátnímu uplatnění zákona vůči těm lidem.
Stejně tak přiznám se, a tím nechci, aby z toho vyplynul nějaký, ne, nějaký nežádoucí dojem. Já jsem nescela pochopil, proč přátelé z SPD nesáhli po oné proceduře, kterou jim navrhovali doktoři Glazenkopf a doktor Hradela. Jistě to znáš. Ten, tam prostě striktní výklad platných norem by v podstatě zablokoval ustavení moci nad parlamentem způsobem, jakým si to přál vítěz voleb, a donutil by, minimálně by obnažil prostě velký nesoulad postupu těch uměle splácených koalic se sliby, ale i s platnými normami a tak dále. Já jsem i volal některým přátelům z SPD, tázal jsem, ty doktoři byli připraveni mi poskytnout přímou pomoc, a bylo mi řečeno, že jako ne, že potom do toho nepůjdou, protože by ty vztahy se vyostřily ještě víc. Nevím, jestli mají pravdu, nemají pravdu kolegové, protože já si myslím, že se SPD nikdo párat nebude teďko. A ať už by SPD udělalo to, či ono, že mohli vycenit zuby, nevím, nechci dělat, nepřísluší mi to nějak hodnotit, ale přišlo mi to trošku líto. Očekával jsem, že se mohli do nich zahryznout trošku víc, což se bohužel nestalo. A pokud je o ty Piráty, tak to jsou zoufalci. No. Nechali se obehrát a teďko, co z toho bude, nevím, ale političtí pragmatici prostě je převálcovali způsobem nehorázným. A u těch starostů tam je jeden moment, který si mnozí neuvědomují. Oni jsou prototypem politiků, kteří jdou do zákonodárného sboru proto, aby si přihrávali peníze do těch svých měst a obcí a tam s nimi nakládali způsobem, jakým oni jsou zvyklí. Čili to je klientelismus, to je svého druhu velmi vyhrocený střet zájmů ze strany lidí, kteří tak rádi hovoří o střetu zájmu v případě Andreje Babiše a mnohých jiných. Tak teďka jdeme na otázky lidí. Tady máme jedno v podstatě ironickou SMS-ku. Opravdu skvěle zvolená doba. Teďka má na mysli tu zejřejší akci. Pražákům je to šumafuk a pro ostatní je to velmi problematický termín a hlavně čas. Určitě přijde aspoň 200 lidí, píše posluchač Václav. Takže se mu... No, asi nepřijdou 100 tisíce lidí, to je pravda. To bohužel tak dneska je. Přáli bychom si, aby jich přišlo víc. Je to volný den, je to v 5 hodin, dobře, tak nevím, jaký termín by posluchač navrhoval. Ono vůbec, co si budeme povídat, ono dělat demonstrace na podzim a v zimě je velmi, velmi výjimkou byl ten listopad 89, ale na to lidi čekali dlouho. Já nevím. Zkrátka budeme zvědaví, kolik lidí tam opravdu přijde. Já se tě potom na to zeptám. Dobře. Tak, máme tady telefon. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, jsem živě ve vysílání, pane Kapal. Ano, jste živě ve vysílání. Tady Radek z Jižních Čech. Já vám děkuju za vynikající pořád a já mám dotaz na pana Skálu. Nebudu to prodlužovat, řeknu to zkrátka. Můžu mluvit? Ano, jste ve vysílání, slyšejí vás spousta lidí. Ano, skvěle. Pane Skálo, vy máte vynikající pořad s panem Burešem a mně se v létě hrozně líbil pořad s tou paní z Ruska. Bohužel, omlouvám se, nepamatuju si její jméno, mluvili se tam o jaderné energetice a slíbili jste, že to bude mít pokračování. Tak já bych jenom chtěl rád vědět, jestli už se rýsuje nějaký termín. Tím bych to ukončil. Děkuju. Naschledanou. Naschledanou. Děkuji za příjemné hodnocení. Zatím se nerýsuje konkrétní termín. Vrátíme se k tomu samozřejmě. Jinak tento pátek naším hostem bude veterán české alternativní scény, velmi moudrý muž, Zdeněk Zbořil. Moc se na tu besedu těším. Ano, Zdeněk Zbořil tady už několikrát byl a zase se ho hodlám pozvat. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, dobrý večer, Pepo. Ahoj, u telefonu Mirek Suchopár. Já bych měl otázku na kurz krize. A sice v tom směru,
jak bychom měli efektivně působit na mladou generaci. Protože osobně to považuji za skutečně velice těžký úkol. Já jsem teď měl možnost asi ze 60 mladýma lidma mluvit a myslím si, že to jejich myšlenkové nemyšlení dosahuje opravdu někdy kuriózních odpovědí a kuriózních názorů. Tak jako jak by se to mělo, jak bychom měli postupovat? Vlastně je to otázka na vás oba. Nebudu zdržovat, pánové, přeju krásný a příjemný večer. Smekám před vámi, mějte se hezky, naschledanou. Naschledanou. Děkuji moc Mirkovi, což je skvělý člověk a skvělý přítel a skvělý vlastenec. Otázka, kterou položil, je pozvánkou do velmi dlouhé diskuze, kterou si teď nemůžeme dovolit. Já jenom chci zdůraznit, že jsem si naprosto vědom míry, v níž je generace, která bere rozum až po nástupu Václava Havla, k moci manipulována, nakolik je zbavována znalostí, fakt, informací, bez nichž samostatná orientace není dost dobře myslitelná. Trvá to už velmi dlouho a my dokonce se vůči těmto lidem musíme profilovat způsobem adekvátním tomu, jak byli zbaveni toho všeho, co pro nás bylo naprostou samozřejmostí. Hnutí Kuris krize v tomto směru bude hrát asi velmi významnou roli Lenka Procházková i někteří další z nás. A přemýšlíme, jak to udělat, aby ta práce měla jakýs taký masový dosah. Není to snadné, ale já vedu příklad. Naštěstí některé artefakty, například dílo Karla Čapka, Boženy Němcové, snad i některých dalších našich velikánů literárních, už bylo jaksi digitalizováno. A tím pádem je možné to vzít a pracovat s tím směrem k širší veřejnosti, aniž by lidé museli běhat po knihovnách a půjčovat si prostě svazky těchto děl. Jako jeden z mnoha příkladů, ano, přemýšlíme o tom, jak využít, řekl bych, tohoto faktu a zpřístupnit zvídavějším mladým lidem bohatství české kultury a jejím prostřednictvím i povědomí o, řekl bych, základním poselství našich dějin. Tak a protože je tady dohodně lidí, tak já teďka musím odmítnout telefonu, jsme měli dva telefony, vemu SMSku, abych byl spravedlivý. Zdravím, pánové, a mám dotaz. Vždy jsem měla za to, že Jan Opletal padl 17.11., ale pan Votava říkal, že 28.10.39. Jak to tedy bylo? Děkuji za odpověď. Pane Skálo, jste výborný jako vždy. S pozdravem, Blanka T. z Brna. Pán Votava měl pravdu, ano, samozřejmě. Jan Opletal byl podobně jako dělník Sedláček. Ano, ano. Postřelen při masové demonstraci v Praze 28. října. Ano. 1939. To byla velká, velká protinacistická vlastenecká akce. U příležitosti, já to stoupím, u příležitosti vzniku republiky. Tak, ano, přesně tak. Prostě bylo to památné výročí, bylo to 21 let od vzniku republiky a dělník Sedláček zahynul rychleji, Jan Opletal jaksi nezahynul i hned a pak se konal pohřeb. Tak. Ano, Opletala 15. listopadu, který studenti pojali jako velkou protifašistickou, prostě vlasteneckou, patriotickou akci a přišla pomsta za to, že to tak si troufli prostě udělat, že to mělo masovou účast a bylo to zjevně protinacistické, tak 17. listopadu brzy ráno vletěly represivní složky nacistického režimu do studentských kolejí. Tam pozatýkali více než tisíc prostě studentů. Téměř tucet jich prostě popravili na kobylské střelnici a tak dále a tak dále. Čili s těmi daty je to takto, ano, to je pravda. Takže přesně tak. To datum 17. listopadu bylo stanoveno právě kvůli těm represím, které následovaly potom pohřbu a úmrtí Jana Opletala. Tak teď je mu další telefon. Slyšte si rádio, prosím. Tak, dobrý večer. Můžete hovořit. Pane Kapal, mohu mluvit? Ano, můžete. Dobrý večer, soudruh Skálo, Jirka z Varu,
Zdravím posluchače Svobodného rádia. Já bych se vrátil k tomu rozložení sil současnému v České republice, takže můj názor, řeknu jenom, můžete k tomu něco připojit. Do vedení se dostala česká pravice, jo, i když v uvozovkách Česka. Jsou to cizí zájmy všecko. A Piráti do nich nezapadají. To je taková ta bruselská levice. Jo? A to přesně zapadá do současné KSČM, teda soudružky Konečné a samozřejmě sociální demokracie. Takže já tam vidím potenciál právě Piráti, Konečná a ČSSD. Děkuji a budu poslouchat. Hezký večer. Naslyšenou. Teď jsem ne zcela pochopil, zda tazatel to v tom vidí jako pozitivní šanci nebo naopak riziko. Dovolím si drobnou polemickou poznámku při souhlasu s tím, že pochopitelně to je, u nás se dostává k moci pravice, která je navíc poskokem cizího kapitálu a cizí moci, je naprosto nesvéprávná. Ale Piráti jsou jen opticky levicovou silou. Já bych neviděl v ní buchví jakou levici. Oni se sice chopili témat typu privátního zisku z duševního vlastnictví vytvářeného někým úplně jiným a v podstatě parazitní renty z duševního vlastnictví. Nicméně pojali to, to bylo jejich vstupní téma, potom od něj odstoupili výrazně a začali se zabývat něčím úplně jiným. Ale to bylo na samostatnou debatu. Pokud jde o fakt, že vedle sebe existují ČSSD a KSČM v těžké krizi a vedle toho Piráti, tak já bych to viděl spíš jinak. Až se najde na české levici síla vrátit se do pozic skutečně autentické systémové opozice se vším všudy, která dokáže nastolovat svoje témata a zorné úhly tak, že to nebude možné ignorovat a bude hnát do kouta a na hrách prostě všelijaké kolaboranty s cizí mocí a pravicové hlupáky, tak pak tato levice začne magnetizovat i lidi, kteří dneska volí Piráty, mladé lidi, i některé jiné politické subjekty. To nebude podle mého soudu o nějaké dohodě mezi Bartošem a někým na české levici. To bude o tom, že česká skutečná levice začne znovu magnetizovat lidi, o něž přišla tím, že není dostatečně levicová. No a já bych to měl jenom takový případotek. Piráti každopádně se nemohou počítat k levici ani k ultralevici. Já je označil kdysi asi před rokem, že jsou to maoisti. Protože ty taky chtěli pod vedením má rozbít v podstatě tisícileté, historicky tisícileté zvyklosti v Číně. A jak to dopadlo, víme oba dva, Josefe. A Piráti ty rozbíjejí všechno, co tady fungovalo celá staletí a chtějí v podstatě rozbít suverenitu České republiky, pokud možno úplně skončit jako samostatný stát. To poslední zejména, Vladimíre, ano, tam je jádro problému. Oni, někdo je vnímá, jako že jsou snad systémová opozice málem. Nic takového pochopitelně nejsou. Jsou to křiklouni na některá druhořadá témata, ale ve skutečnosti jsou hvězdnou pěchotou a práčaty, abych tak řekl, cizího kapitálu a cizí moci. Samozřejmě, ano. Tak, to je jejich klíčové zadání. Nenáhodou jsou tak napojeni prostě na Děrdě Soroše a na podobné struktury. Donedávna byl jejich velitelem světového piráctva, nebo aspoň evropského piráctva, byl muslim, který ano. Teď už není, ten předseda je někdo jiný. Nicméně v té nastoupené cestě oni pokračují. Tak a ještě jeden tady mám pro tebe zkaz. Napsal mi Jirka z Pardubic, že to tvrzení, co jsem říkal, že paní Konečná řekla o spojování KSČM a ČSSD,
tak to viděl, ten náš posluchač, co mi to napsal, tak viděl na živém vysílání televizi Barrandov, kde to tam řekla. Takže to nemůže popírat, je to v záznamech a v archivu té televize. Já se znovu omluvím z důvodu, který jistě posluchači pochopí, se budu ještě nějaký čas vyhýbat přímým hodnotícím soudům tímto směrem. Já jsem říkal fakt, protože to tam říkal. Ano, ano, ano. Tak jdeme dál. Vážení pánové, pan Skála je chytrý a rozumný člověk. Škoda, že se nestala předsedou, asi by to bylo jinak. Děkuji bezva pořad, Milan ze západních Čech. Pane Milane, máte stejné myšlenky jako já. Děkuju. Tak teď vezmeme telefonát dalším. Dobrý večer, slyšíme se. A já, ono to vypadlo, tak bych prosil znova zavolat. Já mezi tím vemu další SMSku. Tak teď jsem to vzal. Teď se snad slyšíme. Dobrý večer. Oho. No, můžete, dobrý večer. Můžete hovořit. Petr Skyjová. Děkuji za skvělý pořád. Neslyšel jsem úplně celé vaše vysílání, takže nevím, jestli jste se zmiňovali o narůstající eskalaci konfliktu, triangle konfliktu běloruská hranice, bělorusko-polská hranice, Donbas a lodě NATO v Černém moři. Odkazují se na článek Jaroslava Štefce, který jsem četl na Parlamentních listech. Já z toho mám osobně daleko větší obavy než z nějakého víru. No. V případě, že jste se k tomu vyjadřovali, tak se omlouvám, ale v případě, že ne, tak bych chtěl znát váš názor, protože podle Jaroslava Štefce, kterému celkem jako důvěřuji, hrozí světu další velký problém. Jo? Hovořili jsme o tom v první hodině pořadu. A budu o tom hovořit. Pošlete si to ze záznamu, si to posekněte. A ještě o tom budu hovořit, zmínit se i s bezpečnostním expertem Janem Skalickým zítra od 19 hodin, kde se tohoto problému jako reálnému nebezpečí České republice, tak se o tom budeme také zmiňovat, tak si to poslechněte i zítra. Děkuji vám, pane Kapale. Ano, já se nejvíce bojím války. Já taky. Naschledanou. Josef Ex, máš k tomu něco dodat? Ne, já myslím, že si odpověděl. Jarda Štefec to napsal velmi, velmi výstižně. Ano. Sdílíme jeho obavy a sdílíme jeho argumentaci, je to tak. A navíc ještě, jak jsem říkal, zítra o tom budeme mluvit s panem Skalickým, protože to je bezpečnostní expert, který se zabývá bezpečnostními riziky pro náš stát, no a toto patří k tomu, takže to je v jeho gesci. Ano. Tak jdeme dál. Dobrý večer, vážení pánové. Chtěl bych se zeptat pana Skály na názor jejich skupiny na blázinec a začínající teror ohledně covidu. Děkuji za odpověď, Vašek z Jižní Moravy. To je otázka, která svádí k dlouhému povídání, na které nemám nárok. Já, aniž bych si to chtěl ulehčovat, vždycky zdůrazním, že nejsem imunolog, vakcinolog, nic na ten způsob a nemám ve zvyku vynášet kategorické soudy o otázkách, v níž se necítím prostě dostatečně kvalifikován. Z druhé strany jsem si velmi dobře vědom spousty zásadních otazníků a pochybností, které od samého počátku celá ta vlna zásadně měnící náš způsob života sebou přináší. Já ovšem se raději zabývám tím, jaké jsou motivy v pozadí, kdo potřebuje tohle všechno, nejenom jak tomu někdo říká, covidárium, ale samozřejmě i to zelené šílenství a celý ten hrozen věcí, které mají zásadně poničit náš způsob života. A hledám ty příčiny ve vývojové logice kapitalismu samotného. V tom, že jeho vládnoucí kruhy už nám nemohou vládnout postaru a potřebují se z té těžké krize nějakým způsobem vylhat,
a vyklouznout z ní způsobem, který nakonec nejenom, že odneseme my všichni, ale který nás přesadí, jak zní doslova překlad toho slova reset, do úplně jiného světa. Do světa, v němž drtivě většině z nás nebude patřit téměř nic, kde budeme podstatně závislejší na těch takzvaných elitách, kde mnozí z nás nebudou mít ani jakž takž důstojné pracovní uplatnění, kde budeme na jakémsi nepodmíněném základním příjmu, jakési novodobé žebračence prostě, a kdy bude platit něco na způsob jako starořímského chléb a hry, přičemž kromě chléba v daném případě to bude i nějaký salám bez masa, a hry kvůli hrám se nebude muset chodit do Kolosea, ale ta krev bude stříkat prostě z televizních obrazovek. To, že je všude mnoho přemnožených psychopatů a kazisvětů nejhoršího zrna, je svatá pravda, a že někteří z nich mají i šílené plány, je také svatá pravda, ale vždycky je třeba si položit otázku, proč tomu tak je. Čím to, že tomu tak nebylo třeba před 30, 40 lety? Proč je to až teď? A já osobně hledám odpověď na tyto otázky ve vývojové logice samotného kapitalismu. Velice krátce k tomu řeknu, já v žádném případě nespochybňuji covid. Je to svinská nemoc. Na druhou stranu se odvolávám na pořad asi před 5 lety, kdy jsem měl v několika částech, jsem mapoval programové prohlášení nového světového řádu. Já za nový světový řád považuji nejbohatší bankéře světa, protože si musíme uvědomit, že drží 28% veškerých financí 13 nejvýznamnějších bankéřských rodin. Jedním z těch ukazatelů, je to tam opravdu v několika pořadech, je to tam, přesně jsem to tam popisoval, ale jedním z těch cest, jak ovládnout svět, tak a dosáhnout oné zlaté miliardy, která pro živení těchto mocipánů postačí na světě, aby se neničili planetární nerostné zdroje, tak byla i plánovaná epidemie smrtelné nemoci. Tam se uvažovalo o ebole. Ebola se zřejmě nepodařila, zkoušeli to rozšířit, v Africe se to zkoušelo, nepodařilo se to. Tam si s tím poradili především kubánští odborníci, kteří tam zachránili spoustu lidí. Tak to zkoušeli z několika druhy SARSe. SARS, ptačí chřipka, to byla prasečí chřipka, předtím tam bylo SARS 1 a další. Nedařilo se to. Až posléze se podařilo nátlakem na vlády, které to nedělají ze zlého úmyslu. Ty už dělají jenom to, co se od nich čeká a co dělají všechny ostatní. A proto tam bylo také zotročení a globální schudnutí lidí. A jak zotročit lidi? Strachem. Proto nás vyvolávají strach. Já v žádném případě nespochybňuji nebezpečnost COVID-19. Na druhé straně spochybňuji, že ti očkovaní jsou bezinfekční, nejsou. A trestat neočkované, kteří mají přirozené protilátky získané proděláním nemoci, tak to považuji za zrůdnost. Tady by měla platit přesně tak článek Charty lidských práv a svobod, že ke každému člověku se má přistupovat stejně. Nedělit je na ty, kteří chodí se žlutou hvězdou a po chodníku nesmějí, to jsou ti neočkovaní, a na ty, kteří mohou všechno a ten covid mezi námi mohou klidně roznášet. Asi takhle. A jdeme dál. Jdeme dál, no, máš pravdu. Dobrý večer, pánové. Velké poděkování panu Skálovi za jeho neustálou práci v prospěch našeho národa. Píše pan Michal. Takže, Josef, to bylo jenom poděkování tobě. Já děkuju. Já vždycky říkám, že taková slova člověku dobí baterky. Díky moc. Je to tak, ano. Další. Dobrý večer.
Oba vás, pánové, zdravím. Nově vzniklá iniciativa je skvělý počin. Jen se možná měla spíš jmenovat jak z krize, protože kavárníci asi přijdou s dehonestačením, s komolením slova kudy. To oni s oblibou za účelem zesměšnění dělají, píše Mirek. To nás nenapadlo. Mě taky ne. Dobře, už to měnit nebudeme, dobře. Ne, teď už ne, ale co říkáš na to, že ti kavárníci teďka svolávají demonstraci, když se má zase dělat zpřísňující opatření nebo jsou v platnosti na těch restauracích a mnoho lidí, včetně mě, když někam jedu na nějaké jednání a většinou jsem si došel na oběd, no tak si teďka vemu sebou nějakou svačinu a pití a do té hospody nejdu, protože se nechci nechat zbytečně buzerovat. Tak no, jak vidíš tu snahu 17. listopadu na Staromáku z těch stran? Já tomu říkám, že přišli s křížkem po funuse, že se spojili. Měli se spojit před volbama. Já jsem taky velmi zvědav, co z toho vzejde. Je to křeč naprostá. Vůbec jako snaha připomínat dění před 32 lety jako nějaké velké hrdinství mi přijde prostě groteskní, když každý ví, že to bylo jinak. A to, co ty říkáš, je také groteskní. Tak, a za třetí musím ti potvrdit, že když jdu někde, jak jezdíme třeba teď s Petrem Hamplem po republice, a když někde si chceme dát něco k jídlu, tak lidé, kteří nejsou očkováni, se ocitají ve velmi hloupé situaci, což po mém soudu není přijatelné a je to porušení úplně všech norem. Žel i Rakousko zavádí systém lockdownu pro lidi, kteří nejsou očkováni, čili to jako, já nevím, kde tohle všechno až skončí. A jenom se budu škodolibě usmívat tomu, jak do podobných kroků bude vtlačována, nebo se nechá vtlačovat, nebo se sama bude tlačit vláda, která právě vzniká, která měla ty hraběcí rady ještě nedávno, jak by to všechno dělala úplně jinak. To se budu škodolibě posmívat. A budeme se divit, řekl klasik. Tak. Další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, panové, tady je Bohdan ze Slezska. Zdravím spělého pana Skalu a pana Kapala. Štramak, pan Skala je neskutečný. A chtěl jsem mu říct, že stačí dodat jenom, jak už jsem to před měsícem řekl, Česko, komunistická strana Čech, Moravy a Slezska. A půjde za vama hodně, hodně lidí, to si zapamatujte, vy jste skvělí, inteligentní. A dědeček byl taky, byl frezař a byl komunista, dědeček. Já jsem ho hned si nezažil a mamka mi řekla, že to byl jako, že on byl KKŠ, ale že to byl obyčejný, poctivý komunista, chodil na schůzi, všechno. A brigády socialistické práce, všechno byly akce Z, všechno. Dneska se nepostavilo za 32 let, se nepostavilo Lauter nic. A takže ani držou zobaky tady kýti a už mají jenom 8 roku, za vás se postavili přehrady, panelaky, všechno a byla sociální jistoty. Dneska není nic a takže já vás ještě naposledy prosím, dejte to a tu konečnou třeba vystřelit do vesmíru. A tak jak jste perfektní. Takže já končím, bo jsem říkal, jsem se tady trošku tak napínil, bo jsem přišel říkat z práce v 6 a jsem říkal, teďka poslouchám a říkám, doprčit, jako fakt jste skvělý a díky za vaši práci, panu Kapolovi, samozřejmě ten ví, že ho úplně zbožňuju, ale perfektně, že třeba tu komunistickou stranu fakt pod ta levicová strana a ty dělníky, 2 miliony dělníků je a ti dělají na všechno. Jo, jestli 2 miliony vytvářejí hodnoty. Vytek se jenom, jsou mandatorní policajti, to všechno, to jsou jenom žijou z našich peněz, z dělnické třídy. Tak jsem chtěl říct a dobrou noc. Dobrou noc. Mějte se krásně a budu jako vždycky. Nasle. Naschledanou. Díky, pokud se bude něco vyvíjet na půdě komunistické strany za mé účasti, nějaké výrazné, ten námět beru vážně, ano, i naši sleští soudruzi a přátelé musí mít jaksi důstojné místo. A hlavně já dávám plně za pravdu panu Bohdanovi ze Slezska, protože já tady dlouhodobě, my dneska máme výročí 6 let, my začínáme 7. rok vysílání Svobodného rádia, když předtím jsme rok a půl vysílali pod jiným jménem, jiným rádiem. Tak já tady neustále tvrdím, Josefe,
že mě vadí, a to takže velmi, jak se dehonestuje dneska člověk živící se rukama, živící se prací. A přitom se bez těchto lidí, jak říkal správně pan Bohdan, neobejdeme a měli bychom si jejich práce vážit a měli bychom ale také ji zaplatit jako společenské zřízení, jako systém a měli bychom tyto lidi brát jako sobě rovné. Mám teď na mysli ty intelektuálové, kteří s nimi a politici hlavně, kteří s nimi pohrdají. Oni totiž vyrábějí hodnoty na rozdíl od těch, kteří se na jejich práci jenom přiživují. Máš svatou pravdu. To, já kdybych stal ještě něčím ve svém životě významnějším, tak toto by byl jeden z mých klíčových závazků. Lidé, kteří vytvářejí skutečné hodnoty, a ty vznikají z velké části v materiální výrobě, ano. Prostě si zaslouží naši úctu, náš respekt a naši plnou podporu, protože tam i opotřebení organismu a podobně je úplně jiné, než když člověk sedí za stolem a něco vymýšlí jenom hlavou. Nebo on je to také tvrdá práce, ale přeci jenom je jiného charakteru, než kdo se prostě nadře fyzicky. Jo, souhlasím, naprosto. Já bych tady, jestli dovolíš, Vladimíre, než na to zapomenu, ještě pozval rád na jinou akci. A sice ve čtvrtek 18. listopadu ve Slovenském domě, nikoli Slovanském, ale Slovenském domě, což je instituce v Soukenické ulici, na rohu Soukenické a Revoluční v Praze, v centru, bude panelová diskuze ke dvěma významným výročím. To první je rovných 30 let od úmrtí Gustáva Husáka a to druhé je rovných 100 let od narození Alexandra Dubčeka. Tedy postav zcela jiné váhové kategorie. A pořádá to nadace Železné opony a panelisty jsme my tři, to jest Míša Macháček, známý to autor skvělého životopisu Gustáva Husáka, Jarda Schulz, národohospodář a moje maličkost. Takže kdokoliv by se chtěl pokochat debatou na tohle téma, bude srdečně vítán ve Slovenském domě ve čtvrtek od 17 hodin. Tak, ale my jdeme dál. Dobrý večer, vážení pánové. Jsem přesvědčen, že Piráti dosáhli gigantického úspěchu v tomto volebním megapodvodu. To se nepovedlo ani Hitlerovi. 4 poslanci a 3 ministerstva pro parazity. Takovou šaškárnu by neznali ani děti na pískovišti. A to má vládnout této zemi. Lid vykrvácí a je ztracen, píše Jirka ze západních Čech. Nemám důvod s Jirkou polemizovat. Já taky ne. Řekl to hezky. Já jsem si vždycky myslel, Josefe, že nikdo už nepřekoná zelené zavedení pana Bursíka, kteří měli 6 poslanců a měli taky 3 ministerstva, myslím, ale aby měli 4 poslanci, 3 ministerstva, tak to tady opravdu snad od vzniku Československé republiky v roce 1918 nebylo. Ano, asi máš pravdu. Jdeme na další dotaz. Dnes Putin přiznal Donbas, píše Zuzana Skladna. Nevím, což je Putin přiznal, co? Tady je SMSka, dnes Putin přiznal Donbas. Já teda nevím, jak ho přiznal, on ho přeci nikdy nespochybňoval a zároveň on nemůže přiznat, že tam bojuje pravidelná ruská armáda, to taky není pravda. Nicméně vím, že už mnohovořil Vladimír Putin o tom, Josefe, že stejně jako každý jiný stát na světě, včetně Spojených států amerických, i Ruská federace se o své občany musí postarat, pokud jim jde o život. Ano, to je přesně ta dělící čára, kterou on volí podle mého soudu velmi, velmi dovedně. Čili on z jedné strany, jak správně říkáš, nevysílá pravidelnou armádu do střetů s tou soldateskou ukrajinskou, s neonacistickou v podstatě. A zároveň ale dává jasné záruky obyvatelům Donbasu, tedy obou těch lidových republik, Luhanské a Doněcké, že pokud by násilí
ze strany ukrajinského skorumpovaného a teroristického režimu přerostlo určitou hranici, no tak samozřejmě ruská státní moc a tedy ozbrojené složky se postaví na obranu těchto prostě obyvatel obou lidových republik, kteří jsou z velké části ruskojazyční a mnohdy se jedná i o etnické Rusy. A hlavně většina z těch obyvatel vlastní ruské pasy. Tak, oni si udělali ruské občanství. Ano, tuto šanci jim prostě dal, ano, aby měli záruky, že v případě jakéhokoliv dramatického vývoje budou považováni v Ruské federaci za rovnocenné občany prostě se všemi ostatními. Ano. A na závěr ještě dovol otázku taky ode mě. Josefe, co říkáš, když už jsme se dostali na tu Donbas Ukrajinu, co říkáš na to, že Ukrajina si koupila od Erdogana, který zase kupuje na druhou stranu od Ruské federace protiraketový systém S-400. Tak prodala Ukrajině ty drony, které bombardovaly obytné čtvrti a obytné byty na Donbase. No, je to sviňárna, to nemá cenu nějak obcházet čímkoliv méně šťavnatým. Erdogan hraje velmi zvláštní hru na více stran. Já z jedné strany obdivuju ruskou taktiku Putinovou, Lavrovou, Sergeje Šojgu a dalších, která dokázala otupit ostny toho tureckého expanzionismu vůči podbřišku Ruské federace teritoriálnímu. Ale z druhé strany pochopitelně to není prosto i velmi vážných epizod, jakou si právě připomněl. Čím to skončí jednou, to se neodvažuji předpovídat, nicméně faktem je, a to je třeba ocenit, že ruskému vedení a ruské diplomacii se podařilo do značné míry vrazit nebo pomoci tomu, že Turecko není v plném souladu s hegemonistickými plány Spojených států a některých dalších západních velmocí. Naopak, že klade jisté překážky této hegemonistické politice. Být v kůži Vladimíra Putina nebo Sergeje Lavrova jen z tohoto hlediska rozhodně není snadné. A největší úplně na závěr paradox je, že v podstatě politiku Spojených států ovlivňuje diplomaticky Velká Británie. Ano, to je pravda, to je pravda. Má to hluboké kořeny, ale to probereme někdy jinde. To je na celý pořad, ano. Dobře. Takže, Josefe, já vám, protože máme už 21. hodinu, tak já vám ve vaší iniciativě držím palce, přeju, abyste měli úspěch, přeju, abyste oslovili co největší počet lidí a sám osobně si přeju, abyste otevřeli oči mnoho lidem, především těm mladým, protože, jak tam říkal jeden posluchač, s těma mladýma to je problematické. Je to vina nás starších, teda na mě už ne, protože já už mám dospělá vnoučata, ale těch mladších, kteří mají děti ve školním věku, tak moje rada zní, dělejte to tak, jako jsem to dělával já u svých dcer, když byly dítka školou povinné. Vyprávěl jsem jim fakta a historii taková, jaká skutečně byla, bez překlonění se na jednou nebo na druhou stranu, holá fakta, s tím, aby věřili jenom tomu, co si sami mohou zjistit. Vychoval jsem z nich slušné lidi. Aspoň doufám. Takže to je moje rada. To bych plně podpořil, Vladimíre. Jiná cesta v podstatě není. Možná ještě drobná vysvětlivka kratičce. Já jsem neuváděl jména poslanců třeba. Jo? Lidi jako je Ivan David, jako Jirka Kobza a podobně. Z důvodů, které jistě každý pochopí, tito lidé nejsou v žádné statutární roli v našem hnutí, nebo v našem sdružení. Proto, aby nikdo nemohl tvrdit, že jsme prodlouženou rukou třeba SPD nebo prostě jakéhokoliv jiného politického subjektu, to z druhé strany vůbec neznamená, že
s každým takovým vlastencem a kvalifikovaným člověkem, jako třeba Ivan David a Jirka Kobza, jsou nesporně, prostě spolupracujeme a budeme velmi intenzivně spolupracovat. Oba dva, jakmile jsme to založili, se okamžitě přihlásili a dali najevo, že by rádi prostě s náma spolupracovali, což jsme velmi uvítali a nejsou zdaleka sami. Takže to byla dobrá slova na závěr. Takže ještě jednou ti moc krát děkuju za tvůj čas. No a já se zase za čas ozvu a můžeme si probrat některé z témat, kterých jsme se teďka jenom dotkli na povrchu. Moc děkuji za pozvání, přeju co nejvíc skvělých posluchačů Svobodnému rádiu a těším se i na příští setkání v éteru. Dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, to bylo ode mě všechno. Naše povídání s Josefem Skálou je u konce. A já teď předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. A jak už jsem avizoval, zítra se tady budeme bavit s Janem Skalickým, bezpečnostním expertem, nejen o 17. listopadu 1989, ale i o nebezpečí hrozících České republice. Ode mě je to také vše, přeji vám dobrý večer a potom dobrou noc.